Mám Robert Záruba a Petr Vichnar. Má puk. Byl naražený na mantinel. Matson. Nasadil svižnou ránu. Vytmot, podržel puk. Vy si nedáváte pozor, snadno vás někdo pošle k ledu. Bude za chvíli ve hře. Hudko získal puk. Rozhodčí bude vylučovat. Pálí. Tým Slovenska získává puk. Vytmot, odrazil puk. Bude vyloučen za krosček. To byl ošklivý krosček, málem o něj tu hůl přerazil. Slovenska se teď pokusí využít početní převahy. Tohle je jejich dnešní první přesilovka, ale je jasné, že se dočkáme i dalších. První přesilovkové formace mají skvělou útočnou sílu. Riemann. Sol má kotouč. To je offside. Hráči se sjíždějí na vhazování. Vhazování vyhrává slovenské mužstvo. Hokej nesmíte ani na chvíli polevit, jinak se vám stane právě tohle. Připravují se na vhazování. Hazování vyhrává Švýcarsko. Hudko. Míří a rychle cílí. Neprošlo to, zblokovaná střela. Whitmore drží puk příliš dlouho. Rozhodčí je připraven hodit puk. Jede po straně. Tým Slovenska má za sebou svou první přesilovku, ale bohužel se jim nepodařilo patřičně využít. Vstřelil puk. Ještě to schytal. Nilsson. Puk ve středním pásmu přebírá soupeř. Rychle střílí. Střela zastavena před brankou. Ve středu. Pálí ze všech sil.
pálí jako zděla. Dostávají se do postavení mimo hru. Pane jo, ten mu to nandal, to byla pořádná rána. Hazování vyhrává slovenské mužstvo. Puku se zmocňuje Junga a vede puk do útočného pásma. Lambert. Rychle pálí. Rozhodčí ponechává výhodu. Je vyloučen za nedovolené bránění. Slovenska má před sebou další přesilovku. Tu první promrhali, tak jsem zvědavý, jestli to teď dopadne lépe. Pálí na bránu. Obránce zastavil střelu. Končí první třetina a stav je nerozhodný, bez jediného gólu. Následuje přestávka. Přestávka skončila, takže se můžeme znovu pustit do hry. Je čas hodit puk a zahájit další třetinu. A máme tu hazování. Kristofferson vyhrává hazování. Stojí sám před brankou. Whitmore zabránil gólu. Drží se mantinely. Přihrávka zachycena. A puk má Slovenska. Střílí zápěstím. Opět střílí. Sol. Slovenska má teď za sebou dvě neúspěšné přesilovky. Se opět začíná. Střílí! Kredr chytil kotouč. Hudko. Jeden na jednoho. Vypíchnutý puku. Slováci mají kotouč. Je volný. Whitmore zastavil puk nohou. Dneska snad nikoho nezajímá útok. To ne, žádný z hráčů dosud nerozjel pořádnou akci na branku. Někdo by měl zvýšit jejich zápal. Hazování vyhrává švýcarský tým. Ještě to schytal. Střílí puk na bránu. Skóruje první gól zápasu. 1-0. Hazování vyhrává Slovensko. Čárový rozhodčí ukazuje zakázané uvolnění. Kotouč přejel přes čáru. Tomuhle borci stačilo pár pokusů a protlačil puk do branky. Když chceš být svému týmu užitečný jako útočník, musíš se soustředit na to, aby spálil tak rychle a tak často, jak jen dokážeš. Konec. 2-1. Střílí puk na bránu. Další zákrok. Matson. Rozhodčí bude vylučovat. Rychlo palba z místa před bránou. Eves.
si půjde sednout za hru vysokou holí. Slovenska se dostal k puku. Potom získává Švýcarska. Offside. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Gudmundsson získal puk. Slováci se zmocňují puku. Střílí gól! Je to zásadní pro Slovence. Polovina zápasu je za námi a zatím jsme byli svědky skvělých akcí na obou stranách hřiště. Teď jde o to na obou stranách překonat vyrovnané skóre. Tým Švýcarska má kotouč. Jeden na jednoho. Cílí puk zleva. Máme tu další střelu. Lamberg. Dva na jednoho. Rychlá střela. Pobral ho. Junga. Střílí. Gudmundsson. Rychle střílí. Další rána. Rozhodčí ponechává výhodu. Dva na jednoho. Střílí puk na bránu. Eriksson dostal trestné minuty za nedovolené bránění. Vidíme, že šlo o nedovolené bránění a tak stráví nějaký čas na trestné lavici. Švýcarska si teď zahraje svou první přesilovku, takže uvidíme, jestli si připraví nějakou šanci. Hned při první přesilovce je potřeba vyvinout tlak. I pokud si nepřipíšou bod, posílí si jim sebevědomí a budou mít větší naděje při dalších přesilovkách. Nasadil si znovu ránu a kotouč má Švýcarska. Střílí puk na bránu, zachytává celu. Odhodil ho, na puk se vrhl Matsona. Rozhodčí píská postavení mimo hru. Zatím se mu podařilo připsat jeden bodík, uvidíme, jestli k němu přibudou další. Je zřejmé, že schopnosti na to má, je to jen otázka jejich uplatnění v praxi. Vrací se za svou branku. Tvrdý konec, Gudmundsson. Matsson. Zblokovaná střela. Tak to by bylo ze druhé třetiny všechno. Stav je vyrovnaný, po jednom gólu a před námi je přestávka. A už se chystá poslední třetina dnešního utkání. A nejvyšší čas ukázat, kde je ty dnes pánem. Jsme připraveni na vazování. Vazování vyhrává Švýcarsko. Celá na bránu. Švýcarska má za sebou svou první přesilovku, ale bohužel se jí nepodařilo patřičně využít. Jeden na jednoho. Střílí na bránu. Eriksson.
Vrací výpuk. A máme tu offside. Bude se vhazovat. Salonen. 2-1. Pálí. Neprošlo to. Zblokovaná střela. Whitmore podržel puk. Sudí dává signál pro vhazování. Vhazování vyhrává Slovensko. Rozhodčí bude vyloučovat. Bude vyloučen za krosček. To byl ošklivý krosček, málem o něj tu hůl přerazil. Slovenska má za sebou jednu úspěšnou přesilovku ze tří a teď čeká další příležitost. Eves vyhrává vhazování. Potom získal Matsona. Střílí puk na bránu a puk má Švýcarska. A drží moc dlouho. Hráči se sjíždějí na vhazování. Vhazování vyhrává slovenské mužstvo. Střílí puk na bránu. Rozhodčí ponechává výhodu. Je vyloučen za krosček. To byl ošklivý krosček. Málem o něj tu hůl přerazil. Vhazování vyhrává švýcarský tým. Tým Švýcarska jede s pukem. Drží puk moc dlouho, bude se vhazovat. Připravují se na vhazování. Gudmundsson získal puk. Cílí gol! Pravdový talent. Mám dojem, že tenhle hráč má jednu z nejtvrdších střel v lize. Pěkný gol. Jsme uprostřed poslední třetiny a stav už není vyrovnaný. Teď mají před sebou těžké rozhodnutí. Snažit se jen udržet vedení nebo se pokusit o pojistku. Vystřelil z místa vedle brány. Rozhodčí bude vylučovat. Půjde ven ze hřiště za krosček. To byl ošklivý krosček, málem o něj tu hůl přerazil. Slováci opět vyhráli buly. Salonen. Puk na bránu. Střela zastavena před brankou. Sol se zmocňuje puku. Tým Slovenska má puk pod kontrolou. Opět chytá. Matsson. Střílí puk na bránu. Gudmundsson. Tvrdý konec. Ryska. Střílí backendem. A zvyšuje stav na 3-1. Vedou o 2 góly a zbývá zhruba polovina třetiny. Dohnat tenhle náskok se právě stalo 10x těžší. 1-1. Schröder zavřel svou bránu. Další střela. Slovensko má puk. Puku se zmocňuje Švýcarska.
Puk přijel přes čáru a to je zakázané uvolnění. Ten hráč si bezvýhradně zaslouží funkci kapitána. Je to tak, Roberte, hraje přesně tak, jak se od něj očekává a pokaždé podává 100% výkon. Pálí! Kristofferson má puk. Slováci mají kotouč. Puk přebíhá soupeř. 2-1. Nezvládl přihrávku. Vypálil puk z místa před brankou. Tým Slovenska v akci. Vystřelil puk. A tohle je zakázané uvolnění. Rozhodčí je připraven hodit puk. Byl složen v zemi. A bere puk před modrou čáru do útoku. Pokažená kombinace. 2-1. Golman drží kotouč. Slovenský tým dokazuje, že ví, co je potřeba udělat, aby se dostal puk do brány. Je to rychlý a talentovaný tým, který umí skórovat. Není radno si s ním zahrávat. Dva na jednoho. Tvrdá střela zleva. Tým Švýcarska se zmocňuje puku. Jeden na jednoho. Střílí puk na bránu. Skvělý gól. Čas třetí třetiny se pomalu chýlí ke konci a jejich výhoda se právě stenčila na jednobrankový náskok. Už nesmějí chybovat, stačí jedno zaváhání a jejich vítězství bude rázem ohroženo. Cílí puk na bránu! Slavy vás tímhle zápasem provázeli Robert Záruba a Petr Vichnar. Loučíme se s vámi a těšíme se na příště.